Zdravím vás, přátelé. Není pochyb, že naši diváci milují zvířata. Co byste podnikli, kdyby se váš pes topil v oceánu? Nejspíš byste se vrhli do vln na jeho záchranu. Ale co byste dělali, kdyby to nebyl pes, ale medvěd? Na zahrádku jednoho rodinného domku na Floridě vtrhl obrovský černý medvěd. Majitel se vyděsil k smrti a hned zavolal policii, aby nezvaného hosta vyprovodila. Šelma se ale k odchodu neměla a rozhodla se prozkoumat každý koutek domu. Případy, kdy medvěd bezdůvodně útočil na lidi, jsou spíše výjimkou. Ale pohled na obrovskou 200-kilovou šelmu, která dokáže vyvinout rychlost až 60 km za hodinu, asi není zrovna uklidňující. Policista zasáhl zvíře injekcí s uspávacím přípravkem. Podle plánu měl medvěd být převezen zpět do Národního parku ve spánku. Ale výstřel zvíře vylekal a spanikařilo. Uspávací injekce začala zabírat, když bylo na útěku. Medvěd se vydal směrem k pobřeží oceánu a vrhl se do vody. Jsou vynikající plavci, ale ne když na ně zrovna účinkuje uspávací prostředek. Plul, dokud ho nezačal přemáhat spánek. Zvíře usínalo přímo ve vlnách. V tu chvíli na pomoc přispěchal biolog z Komise pro ochranu přírody Adam Warwick. Když viděl, že se medvěd topí, neváhal a skočil do vody, aby ho zachránil. Svědkům události nezbývalo, než sledovat dění z ústy do kořán. Později Adam pověděl, že když viděl topící se zvíře, stoupl mu adrenalin. Nemyslel na to, že obrovský medvěd ho může klidně i zabít. Když zachránce chytil medvěda, zvíře už ani nedokázalo hýbat končetinami. Adam musel držet medvědí hlavu nad hladinou a takto plout ke břehu. Muž to rozhodně neměl lehké, ale ani na chvíli nezastavoval. Warwick sám vytáhl na břeh medvěda o hmotnosti 180 kg. Pak už přispěchala pomoc. Záchranáři později pod Adamovým vedením odvezli ospalého medvěda do národní rezervace, ze které ten den utekl. Tuším, že se medvěd ještě dlouho neodváží znovu překročit hranici lesa. Nyní je medvěd v důvěrně známém prostředí a pohybuje se pouze tam, kde to zná. Dost možná, že se neodváží ani vydat do vody. Tento příběh dopadl dobře, ale lidstvo je bohužel tak lhostejné k životnímu prostředí a jeho obyvatelům, že scénář vyhynutí všech zvířat na planetě vypadá dost pravděpodobně. Lidská činnost je spojena s těžbou surovin, kácením lesů, znečišťováním přírody a dalšími devastujícími podniky. V důsledku stále více zasahuje do areálu výskytu zvířat a omezuje jejich prostor. Člověk vytlačuje zvířata z jejich domovů a tím je odsuzuje na smrt. Počet druhů neustále klesá a bod zvratu, po kterém nebude cesty zpět, je stále blíž. Dnes jste viděli příběh o muži, který nechtěl zůstat lhostejný a projevil značnou dávku odvahy. Každý máme volbu, jestli zasáhneme, nebo projdeme kolem a budeme dělat, že o nic nejde.